dobrý dojmy zatím a jsme tady jenom, vlastně včera jsme přijeli, takže to je takový narychlo, takže jsme viděli jenom stadion a jsme měli čas ani do města nebo něco zase podívat, ale tak na tom ještě moc nezáleží, takže jsme rádi, že jsme tady. A asi to bude ten, já jsem mluvil vlastně s trenérem a ten koncept nebo jakým stylem to zamýšlí všichni tady, tak to se mi líbilo a to mě vlastně oslovilo a tam padlo vlastně i to moje rozhodnutí. A tak docela zdlouhavá doba, ale ta dohoda vlastně přišla, když jsem se rozhodl ve správný okamžik, který měl být a jsem rád, že jsem tady. Tak znal jsem z kabiny vlastně Zálešáka Mira, s kterým se znám vlastně ze Slovenska a vlastně z těch nových znám Jardu a Tomáše Malce. Celé jsme se tomu zasmáli, jsme si dozvěděli, že všichni jdeme vlastně se rochomu to, takže trošku sranda a jsme tady někoho známe. Trošku to pomůže na tom začátku. A ani moc ne, nebyl na to čas a ty oslavy byly pro mě takový dost krátký, takže chtěl jsem už vlastně se věnovat rodině a povinnostem, který jsem měl vlastně doma v Brně, tak jsem měl zhruba takový 14 dní nebo tak nějak. No, samozřejmě, že všichni měli radost, protože jak jsem už říkal jednou, že to bylo takový osud napsaný někde tam nahoře, že vlastně ten rozhodující gól si dal sám Martin a sám si to vlastně vyhrál v vozovkách. A si myslím, že si to zasloužil a všichni lidi kolem toho, který s tím spolupracují taky. Tak samozřejmě pro každého hráče to playoff je něčím úplně jiným než ta liga. A pro mě to bylo hodně těžké a snažil jsem se vlastně nastoupit co nejdřív a když jsem vlastně tu ruku měl pořád zlomenou, tak jsem se rozhodl vlastně po konzultaci s doktorama, který mi říkali, že vlastně mám vlastně nebezpečí tak nějak, že když nastoupím, tak jsem se rozhodl, že půjdu hrát a samozřejmě, že jsem byl rád, že jsem udělal správné rozhodnutí. Tak po rozhovorech s panem trenérem já jsem se vlastně dozvěděl, že bych měl být tím tahonem toho mužstva, což mě vyhovuje, protože se trošku ta moje role změnila, když jsem byl v Plzni. Tam jsem měl jinou roli a tady mi to vlastně vyhovuje a já jsem moc rád, že můžu vlastně ukázat něco navíc, co jsem vlastně i měl stejnou roli v Americe, když jsem hrál, takže se moc za to těším a doufám, že odvedu super práci. Největší zásluhu na češtině má vlastně moje manželka, která mě pořád opravuje a snažíme se to trošku zdokonalit, abych vlastně mluvil plynule, protože je to výhoda i jak s komunikací s médiemi, tak i s jinýma lidma. My vlastně zastáváme takový, že když člověk hraje třeba v Americe, tak musí mluvit anglicky, tak proč nemluvit česky, když je u Čechách. No já to moc neřeším takovéhle věci, já si myslím, že to člověk neovlivní a nějak mě to nevyvází z míry, nevyvede z míry, takže nějak to neřeším, prostě sednu do auta a jedu. Tak ať se přijdou podívat a ať si každý udělá svůj názor a doufám, že se jim všechno bude líbit a nebudou moc na mě nadávat.